První major v Counter-Strike 2. Sledovali jsme ho společně od samého začátku, 24 týmů přijeli do Kodaně, ale major je major. Museli jsme se loučit s týmy, jako byly Virtus Pro, Cloud9, Spirit a Vitality. A ti, kterým jsme nejméně věřili, ti, kteří nevěřili ani sami sebe, se dostali do finále a vy máte to štěstí, že se dneska na ně spolu podíváme. Goal was top 4, it is like to do top 4. With this lineup, I think it will be amazing result for us, but who knows, like major has magic. Ale ještě než půjdeme na to, pojďme zaspomínat trochu do té historie. Toto finále je totiž neuvěřitelně principiální pro Alexi Bího, který ho dříve kicknuli z týmu Ents, s tím, že se jim teda bude bez něho dařit. Jen si například vzpomeňte na tuto fotografii Alexiho, který nedokáže uvěřit svým očím, co se stalo v jeho týmu. Je tady ale jeden člověk, který totálně válí zatím v tomto playoff. Je to člověk, který nevěřil ani sám v sebe na počátku své kariéry. Вообще большое, но туда шансов пока что вообще нет попасть. И в будущем думаю тоже. Там слишком сильные игроки будут. Ну, типа, сейчас Sunny Simple, потом будет Monty, скорее всего, а я Авик. Нет, вообще, пока, мне кажется, шансов нет. А někdy нас Counter-Strike prostě přesvědčuje, že všechno jde, když člověk chce. Wonderful na minulém major v playoffu ani nebyl, protože vypadl ve skupinové fázi 0-3. A už dneska si zahraje jeho první velké finále v jeho vysněném týmu. Navi byl tým, který šel do tohoto playoff jako celek, kterému všichni analytici, statistiky i sám Blade nevěřil. Dneska jsme ale tady a grand finále Navi proti FaZe může započnout. Tak jo, den D je tady, máme tady grand finále, uvidíme, kdo vyhrál. Určitě nezapomeň dát lajkos, odběros a jdeme. No, tak jak vidíte, tak dneska je tady speciální, protože jak už je to, jsou speciální, to je z toho grand finále, tak nesmí chybět. To je z toho krásný studium, který jsem se snažil zařídit. Jak vidíte, tak to vyšlo, jsem zrád za to. Ocením like, pokud se vám to zase bude líbit a pojďme na to. Tak jo, jsme na mapě Ancient, Navi vyhrávají 3-6, tohle to kolo pravděpodobně vyzvihne Navi a posune to do toho 7. kola. Info, the position, the risky post plant, does it pay off? FaZe desperately need this round, this is their best chance yet, and Brokey playing with his food, and with the backstab! And that's what Brokey's all about! Oh, jak vidíte, tak Brokey vyhrál tohle to důležité kolo pro FaZeClan a dává tak naději, že FaZeClan to je ten Ancient nepick jen tak, no ale hned v příštím kole si Wonderful myslí o vašem klači, něco úplně jiného a dá to ty dva nesmyslný killy. Try and make sense of this, there's that wonderful AWP! Oh! Wonderful! No! Third shot misses, Brokey gets revenge! Tahle hra byla speciální v tom, že Alexi by se utrhl totálně ze řetězu a měl to jest to neskutečný KDčko 15-6. Alexi by tentokrát chtěl být člověkem, který znova neprohraje grand finále majoru a konečně si bude moct připsat toto krásné ocenění. No a představte si, co by se tady stalo, pokud by FaZeClan vyhrál to jest to kolo. Nejspíš by to bylo 10-10, logicky. Nejspíš by to bylo teda 10-10 a bylo by to vyrovnané. Jenže by tady nachází frak, Kerrigan teda vrací a schová se takhle do sajtu. Nakonec se to kolo se úplně mění. Putting a lot of pressure on Kerrigan's shoulders and that weight might be too much to bear. Kerrigan goes searching forward but overran, overwhelmed, B-side, getting dicey, frozen with the reply. Surely no more, surely not another round in JL. Contact. You can dodge Rops, but can you dodge death, Na'Vi? Over at long, Rops has opened and now it's one man left to beat JL. Oh! Swings it wide! Playing with confidence! Nakonec je vyhrál tohle neskutečně důležité kolo pro Navi. Na místo vyrovnaného stavu tady máme 9-12 a tohle už bude bohužel konečná pro FaZeClan. Navi si připisují první mapu. That could be the move that cost FaZe $500,000. Just JL left in this one. And it's Rain. Pressure is on Rain's shoulders. No kit means he needs the kill. And JL has arrived in the Royal Arena!
Pár zajímavostí teda ještě, než pojeme na druhou mapu, tak to, že Alexi by už hrál ve finále Major proti Astralis v Katovicích a bohužel se mu nepodařilo zastavit Astralis, který byl rozjetí jak vlak tenkrát. Tady má ale šanci přepsat dějiny, svoji pověst špatného kapitána tím pádem zahrabat. Nakonec ale dostáváme do tohle z toho příšerného stavu pro Navi 7-1. Ime nemá úplně nejlepší hru, já jsem teda největší Ime hater, ale musím pochválit Imeho, že v playoff docela válí bomby. Přece to nejsou úplně jako ty nejdůležitější, které jako například vyhrává vždycky Jail nebo Wonderful, ale nějaký ten impact tam prostě vnáší. Nakonec ale dostáváme do té situace 2v2 a uvidíme, jestli Navi se tady podaří zlomit tohle sto kolo. Suddenly there's a chance. Navi chase that bomb plant and they're gonna get it down. Wonderful! And that gets him off the bomb. Brokey takes it away. What? Bohužel to ale nestačilo, nebyl tam čas a Face Clan se tím pádem dostane do stavu 8-1. Bylo to něco šíleného, Navi se nepodařilo comebacknout na té mapě, stejně jako to byly Face. Takovéhle to ukončení hry je doopravdy šílený, jako v grand finále Majoru prostě ukončit druhou mapu 13-2. Já už jsem si říkal, že Face Clan už budou jako ten tým, který bude na koni. A že na třetí mapě se podaří ukončit s přehledem Navi. No jo, podívejte se na to, jestli to šílence, na to, jestli to Jaila. Tenhle ten člověk fakt doopravdy přišel vyhrát to, jestli to grand finale, protože poslední době fakt předvádí šílenost. Nicméně, jak už jste pochopili, tak se dostáváme na třetí mapu, mapa de Inferno. Pistolkové kolo, pojďme na to. 2v4 situace, tady se moc Faceclanu nezadařilo a právě zmiňovaný JL dává takhle poslední tečku Kerriganovi. And with Brokey dead, it's just the captain, it's just Carrigan, alone in the pit, no one by his side. A Navi byli doopravdy fakt jako hodně nahypený, protože stav 4-0 po pistolkových kolách říká něco samo za sebe. Brokey má 0 killu, Kerrigan má 0 killu. Chlapci se musí probrat, protože jinak jim to ten Major unikne na poslední třetí mapě. Ale bohužel pro Face se tomu tak neděje, Navi vyhrávají šesté kolo v řadě. A tohle co je fakt jako velmi důležité, protože Face Clan se musí probrat. Kerrigan, Brokey, vypař prostě Face Clanu, když má 0 killu, protože jinak prostě Navi vezmou to ten Major a to bude velký špatný. Ale co se to děje? Face Clan prohrávají proti Navi 0-7. Jako já, když jsem byl největší hater Navi ještě ve skupinové fázi, jsem doopravdy nečekal, že Navi budou ničit na třetí mapě Face Clan v takovémhle stavu. Nakonec teda Face Clan vyslyšeli moje jakoby nespokoje se jejich hrou, ale comebacknuli trošku v tento stav do stavu 2-8. They deal with him on the flank, but it's only Frozen left standing. One kill from him. Any more? Frozen has gotta be the guy, gotta be the one. Oh! No a kdo, tak Kerrigan měl opravdu fakt smolnou hru. Dokonce byl veden moment na KDčku 0-11. Na tomto domácím finále by se fakt měl probrat, protože jinak mu ta trofej unikne před nosem. No a poslední kolo trošku Face najepovalo, protože Brokey se tedy ocitl v této důležité situaci a vyhrál to jest to důležité kolo. Rain in the pit and a lot of time ticked off this bomb. Rain can't secure, but Brokey will. A jen se podívejte, Bit 17-5, JL 15-5. Fakt neskutečný kádečka, neskutečný performance. I Ime má pozitivní kádečko, i Wonderful, sice jenom 8 kg oba dva, ale prostě Navi jsou v playoffu fakt totálně na jiný úrovni, než to bylo například ve skupinové fázi. Takhle prostě Navi vstupuje do toho sajtu a já, když už jsem byl v Playzone aréně a koukal jsem na to, tak jsem si říkal, že to už je total over a že to je GG. Stop as well, the site cracked wide open! There is no respite for FaZe. Yourself through here. 10 rounds is right around the corner. Can Navi squeeze those shots out? Glock's on a crossfire, some whiff bullets, but JL recovers and he looks to close. Two more kills and Wonderful is there. As Navi knows. Ano, jak vidíte, tak Navi vyhráli to jest to důležité kolo. Pistolkové kolo v takovém stavu je fakt jedno nejdůležitějších kol, protože to vám nejspíš zaručuje další dvě kola. Dostáváme se do stavu 3-11. Kerrigan má bohužel teda 0 kilu, 13 smrtí. Dneska fakt není jeho den. Brokey teda už 0 nemá, má teda 6 kilu jenom. Na druhé straně teda Bit. 20 kilů, totální masterclass. A tohleto už nebude teda nic jiného než další vyhrané kolo pro Navi. A je to tu. 3-12. Pravděpodobně poslední kolo tohle z toho grand finále, tohle z toho majoru, protože koukněte se na to, ten shitbuy CTček, MP9, Deagly, na druhé straně Kalachy, Galily, a tohle z toho už bude pravděpodobně kouzelná trofej pro Natus Vincere, ale jak se by to prostě dokázal.
A jen se podívejte na tu reakci prostě na kameře, jak se už kluci radovali, když Frozen zůstal v 1v3 situaci. Ale jestli by už se prostě usmíval, jako můžete nalítit na sebe víc, ale prostě podívejte se, jak kluci jsou šťastní. Představte si, jaké krásné emoce a krásné pocity prostě museli kluci prožívat. Bylo to fakt doopravdy nepochopitelný a fakt jako kouzelný promet pro Alexiho, protože to takhle totálně skandoval. Tohle z toho fakt jeho moment a po včerejších narozeninách prostě už nemůže dostat lepší dárek. The first team to lift a major trophy in CS2. Your champions of the PGL Copenhagen Major, it's Nami! Člověk na to tak kouká a jako... Je škoda, že Frozen nedokázal vyhrát tento major. To by fakt hezky mít prostě Slovánka, který vyhraje, to je tu trofej. A na druhou stranu jsem prostě rád za Alexeyho. Tenhle ten člověk si to prostě užíval, to je ten moment fakt naplno. Musím to teda být, zkušeně prostě takhle už je to. Druhý major takhle v CS-ku a několiká jako velká trofej. On už je prostě zkušený, on už je prostě. Takové MVPčko nakonec se stal JL. Jako fakt zasloužený MVPčko. Někdy vyhrál fakt důležitý kola pro Navi, fakt až je to prostě neskutečné. You did it. I fucking did it. Tak jo, vytvořil jsem pro vás 50€ soutěž. Kdo se chcete do ní připojit, tak se koukněte na Discord na všechny podmínky, jak se do ní připojit. So who's talking now, bitch? Tak jo, Major nám tímhle s tím končí a vám všem děkuju, kteří jste se dívali na cesty videa. Bylo to fakt krásný, fakt jsem si to užil, sice to bylo náročný dělat každý den jako video z toho. Já doufám, že se vám to ale líbilo. Na Major jsem se by the way koukal v Playzone aréně, trošku se to tam vyskandovalo, trošičku byla taková srandička a trošku jsme vyhypili jako Navi, že vyhrál. Běž také před telku a zřvi Navi, Navi. Nazvu tohle se do šílený fanoušek, Navi vyhrál 100 korun. Zase ne, Nakonec jsem teda potkal i Stratouše, díky za fotku, brácho. Tak jo, můžete mi napsat, jak se vám líbil ten stream Major, jaký máte jako dojmy a pocity prostě celkově z toho Major, jaký máte dojmy z toho grand finále. Ještě jednou díky moc, určitě nezapomeň dát like, odběr, pokud se ti líbí moje tvorba. A uvidíme se už dalšího videa.